maličku bolí ho křidelko, Sofi. Píchaš mu injekci? Dobrý den. Kdo to zvoní? No, ty tady uklízí. Nechod moc daleko, ať nespadne z toho žebříku, že jo? Co to je toto? A maminku polektaš? Salto mortale, tak pojď. Tak pohodím, David. Tak a povídej. Nepovídáš, kde je to? Povídej, a to tu povídej. A víš, co to je za pavouka s tím křížem na zádech? Já. Tak, já červenou pandu se Sofínko. Červenou pandu? No. Hopí a tady děkytá. Hopí! Ježiška. Tady je říbek. Je tam říbek? Jo. A je jedlej? Není, to je tohle. Habej, to co habej? Tak jo, a jdem do zatáčky. Do které? Tři, dva.